Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme třetí adventní osobáček, nebo respektive třetí adventní parní vláček. To je vlastně druhý parní vlak, ale je to na třetí advent, no to je taky komplikovaný. Do toho se ještě zamotám i za týden. Každopádně dneska tady máme spěšný vlak 10.069, kterého celá trasa je pouze teda jako v adventní neděle, že jo? Ale celá jeho trasa je z města Citron, přes Sitov, Párek do Mokřavna. Je to prostě takový krásný parní vláček. Jezdí jenom v adventy, nepotřebuje mít žádnou další trasu. Ono docela jako dlouhou trasu jede, jo, ale vzhledem k tomu, že po většině této trasy, nebo respektive odsaď do parku, jedete průměrnou rychlostí, tak 130, no dobře, tak 120, když jedeme 130. Takže to je takový trošku zkracující ty jízdy, ale nebojte se, my si to užijeme, aspoň to zase nebude tak moc dlouhý, že vy budete mít kratší dobu, kterou vám toto video zabere. Výtečně, něco k soupravě si řekneme v Sitově na hlavním nádraží, protože asi nechceme úplně, aby se to nějak víc zdržovalo teďka za jízdy. Každopádně jedeme teda s lokomotivou BR01, jak je tady ve hře pojmenovaná. Její teda původní označení je DRG01. Maximální rychlost je 120 a u některých lokomotiv 130. Takže dejme tomu, že u této lokomotivy je teda těch 130. Tak tady mimochodem vpravo vidíte předvěst před rychlostí 100 km v hodině. Takže to rychle zbrzdíme, úplně krásně nám to vyjde. Tak, no úplná nádhera. Tak 99, hezky do obloučku. No a tady je ta stovečka až do Sitova. Potom teda bych k této lokomotivě mohl říct, že se vyráběla mezi lety 1926 až 1938. No a nesloužila ani zase tak krátkou dobu, protože do takového toho pomyslného důchodu, nebo vlastně, no, dejme tomu, že do důchodu, odešla v roce 1982. Nádhera. Teď se blížíme do Sitova a ještě bych mohl říct, že těchto lokomotiv bylo vyrobeno 231 kusů, což je wow. Řekněte mi, čeho bylo vyrobeno 231 kusů, no tak třeba kofoly bylo vyrobeno mnohem víc, jo, ale to už je trošku jedno. Začal jsem brzdit trošku dříve, protože v minulém videu jsem měl trošičku problém se zastavováním, tak aspoň v tom Sitově, ať zastavíme docela dobře, protože tady ty peronky, jak už je známo, nejsou úplně ideální. Tak, no samozřejmě, stejně jako před týdnem se omlouvám. Teďka nevím, ten nick, vím, že ten nick je takový trošku komplikovanější, jsou to 4 písmena a já neumím číst, jo, takže tak. Neboj se, já už si to z té GV Train 810 fakt odstraním. Tak, u peronku bychom už měli být celý, takže zastavíme takhle krásně na konci, nebo lépe řečeno maličko přetáhneme lokomotivou. Tak hezky zabrzdíme a jdeme se podívat na to, jak jsme zastavili a na to, jakou máme soupravičku. No tak tady máme ještě rezervu, jo, takže možná jsme tu lokomotivu úplně přetahovat nemuseli, ale tak teďka už je to jedno. Tady potkáváme teda spěšňák do stanice Sitov Prosek, který jezdí z parku. Tady samozřejmě osobáček, který pak pokračuje tamhle dál až někam za Prosek. No a tady je samozřejmě byl ten náš vláček, který se teda skládá z BR01 a jejího tendru. Potom za ní je jedno staré Bčko, pak dva historické vozy, jeden druhé třídy, jeden první třídy, pak trošku novější Bčko a pak zase staré Bčko, jo, takže aspoň vidíte, že máme takovou docela zajímavou soupravičku. Tak, zahoukáme hezky háčkem. Tak, hezky jsme si trošku zazvonili a můžeme vyrazit teda ze Sitova. Mimochodem ten vlak nemá jízdní řád, jo, prostě každý den vyjede v 15.00, nebo každý adventní den, jo, myslím, že se to trošku zamotal, ale teda každý adventní den vyjede v 15.00 z Citronu a kdy dojede, tak to se nějak neřeší. Je tam předpokládaná jízdní doba maximální půl hodiny, což určitě jako zvládneme, jo, protože vám to zase tak daleko není do Mokřavna, takže úplná pohodička. No a v Mokřavnu tam to dáme na průjezdnou, na tu nejdelší kolej. A pokud jste neviděli rekonstrukci stanice v Mokřavnu, tak vám pouze a jenom doporučím video, které jsem vydal, no teďka už ani nevím, kdy to bylo,
myslím, že to bylo nějak k začátku tohoto roku. No prostě Traincraft server 31, je tam i básnička na Valentína. Jo, tak teďka už mi došlo, že jsem to vydal na Valentína to video. Ale je tam i básnička na Valentína, což je naprostá nádhera a tam nám stojí vláček, takže já to jdu fixnout trošku. Jo, ani nevím, jak se tady jako vzal toto patro, jo, jako to je prostě taková ta věc, kterou ani nevíte, jak se sem může dostat a ona se sem nějakým zádným způsobem dostala. Tak jestli to byl nějaký prank od někoho, kdo tady hrál, tak proč přidáváš? OK, tak teďka jsem třeba nedržel dvojitý V a vláček mi přidával. Nevadí, zbrzdili jsme to úplně krásně, jdeme rychlostí 69 km za hodinu, což mňam, jako fakt tu rychlost miluju. Dokonce i tu pozici teda, cože? Ne, nebojte se, nejsem dost tak zkušený, že bych znal všecko. Dobře, to byl vtip, co? No, teďka se ta rozjedeme na nějakou vyšší rychlost a v podstatě už budeme v párečku. No, krása, tamhle jsou diamanty, ježiši Kriste. No tak využijem tu 130, proč sakra ne, že jo? I když teda nevím, jestli to ty vozy by byly úplně na 130, jo? Ale prostě těch 130 pojedeme. Tady je předvěst před zastávkou, párek zastávka a parkovský depo pro regionální dopravu. Tak, teď se mi hezky sekla hra, takže aspoň vidíte, že já ty FPS ještě tak extrémně úžasný nemám. Tady je teda předvěst před 80, no a tady potkáme osobáček a pokud se nepletu, tak ho potkáváme buď v podobném místě, nebo v úplně stejném místě, jako jsme ho potkávali, když jsme tady jel se spíš nějakém 10, myslím. No prostě jak jsme měl zesitovat do parku, no. Tak, hezky to zbrzdíme na tu 80. Tady jedeme dorovna a mimochodem tento vlak bude mít jednu změnu, až pojede, lépe řečeno, na 5. advent. No, jakože chápeme se, jo, až pojede na Vánoce prostě. Protože on to je teda tak divně udělaný, nebo respektive to ten rok je tak divnej, že 4. advent je v neděli a v sobotu hnedka ten další týden tak jsou Vánoce, jo, takže v podstatě 24. a 25. tady ty vlaky samozřejmě pojedou taky, ale budu zastavovat tady ještě na zastávce Párek fotbalový stadion. Tak, tady je teda ta 80, no a my už se blížíme do parku. Teď jsem se trošku lek, že se mi flipnul ten drip, protože to bych fakt nepřežil. Tak, ale nebojte se, v párečku zastavíme úplně bez problému, jo. On, Párek je jedno z mých velmi oblíbených měst, takže uvidíte, že Párek fakt jako je mňamka. No a pokud se napletu, tak v tomto týdnu se projedeme s 810 ještě jednou, nebo respektive v Traincraftu se projedeme s 810 a to se projedeme takovou linkou, která trošku má spojitost se stanicí, kde dneska budeme končit, ale o tom teda až v tom videu, který myslím, že v úterý má vyjít, nebo nevím kdy přesně. Vy to poznáte, až to vyjde, tak to vyjde. Takže tady je Párek, vpravo je osobáček na Příbram a pak na Davidov, myslím, že to je, nebo Davidov. Pak je tady osobáček směr Spawn, vlevo je Spěšňák směr Bohnice a úplně vlevo je osobáček směr Mokřavno hlavní nádraží. Tak samozřejmě přetáhneme lokoškou a zastavíme, no úplně takhle nějak krásně, abychom měli prostě první dveře u peronku. Tak se podíváme, jak jsme teda v tady tom parku zastavili, u peronku jsem, myslel jsem jako pod střížkou, jo, no, to mi došlo až pozdě. Mimochodem, já vím, že jsem to říkal, že jsme tady jeli posledně, ale Párek celý se bude úplně předělávat, až budou nové výhybky, až bude nový update. Tož teda doufám, že už bude docela brzo, protože dělal jsem o tom v létě video, no a už je zima. Ne, tak to video nebylo jako o tom, že brzo to vyjde, haha, jo, to bylo prostě o tom, že to bude v novém updateu, nebo nejspíš bude v novém updateu. Tak, můžeme se teda dát klidně screena. Proč ne, teďka může být klidně nějaký screen ve stanici, protože většinou fotíme mimo stanici, tak dneska si můžeme dát screena ve stanici. Mimochodem další to, proč jsem zvolil tady tu BR01, tak to je to, že je zasněžená, jakože takhle, jo. Nikde tady kolem není sníh, jo, ale takhle v prosinci máte tady tu BR01 zasněženou a na vozech máte tady ty krásné věci, jo, takže chápeme se, proč jsem si to vybral. Tak odbrzdíme, no a jedeme teda směr Mokřavno, toto už je taková krátká projížďka. Možná teda bude tam trošku problém v příjezdu do Mokřavna, a to myslím hlavně
z pohledu FPS, ale tak to nějak vyřešíme. Teďka se tady přehoupneme přes Parkovské z Hlaví. Samozřejmě do Rovna nejedeme, tam by byla 160, do Rovna jsme jeli s... No, co to bylo? Zvláštní vlak 16334, myslím. Který už mimochodem asi dojezdil. Dobře, no, tak tady je stovečka teda. No a tou stovečkou pojedeme v podstatě až do Malých Vrb. V Malých Vrbách budeme odbočovat od té dvoukolejné trati, co je vpravo od nás. No a v podstatě máte Malé Vrby a další zastávka po Malých Vrbách už je Mokřavno. Fakt Mokřavno si myslím, že je hodně zajímavé tím, jak tam máte v podstatě dvě hlavní nádraží. Ale tak o tom už jsme si povídali taky docela párkrát, jo, nebo víckrát, takže to byste už taky mohli znáti. Pokud teda nejste moje máti, no, tak to bylo hodně nevhodný v tím. Každopádně teda už se blížíme do Malých Vrb. Tady už jste to mohli vidět, jo, když jsme jeli s tím zvláštním vlakem, teda zvláštním vlakem, soupravovým vlakem. Bylo to takový trošku zvláštní vlak, i když to je teda spěšňák. Ještě jednou bych mohl říct to číslo, protože mě se čísla se 69 líbí strašně moc, takže spěšný vlak 10.069. Malé Vrby, taková docela pěkná zastávečka. Samozřejmě vesnička tady není, to je taková klasika a tady je 50, která byla myslím, že bez předvěsti. Těžko brzdí aspoň na těch 70 do toho bloku a jo, dejme tomu, že jsme to zvládli. No a tady, pokud se nepletu, tak nevím, jestli ta 50 úplně je. To zjistíme za chviličku. No to nevadí, no, tak se projedeme 53. To snad nikomu vadit nebude. Tak a tady už máte předvěst před zastávkou Mokřavno, nebo stanicí, no, to je docela velká stanice. Tak tady je všude kolem pole, tamhle mimochodem je vesnička Malé Vrby. No a tady už je teda to Mokřavno. Tady krásný násep a všude kolem pole, to se mi líbí, to jako schvaluji. Tak a jdeme hezky do Rovna, úplná kráska. Tamhle mimochodem ta 810 s tím bafíkem, tak to je náhrada za 814, která se trošku vysypala, takže jo, bohužel 814, které neuvidíte teďka, jednu, ale nebojte se, je tam 810 s 010, která to zachraňuje. No a tamhle to vlevo je osobáček 101, o kterém možná brzy trošku něco uslyšíte. Tak, myslím si, že už jsme u peronku celý, takže můžeme zastavit tak, abychom měli hezky kabinu strojvedoucího u peronku. Takhle hezky zastavíme. Podíváme se na naše zastavení ještě předtím, než skončíme. No jo, úplná nádhera. Tady takhle doleva odbočuje trať na Mokřavno hlavní nádraží. Tamhle rovně vede trať buď do hor, anebo na ostrov Zak. Tady máte tady nějaké menší vlakové srazovací nádraží. Tady někdy ještě musím postavit silo, které nevím, jestli bude brzo, spíš bude později. Tak no to je asi všechno z těch tratí, co tady jezdí, no. Tak tamhle jako kousek je odbočka ještě, jo, ale tak už je teďka asi docela pozdě na řešení. Každopádně teda, já doufám, že se vám druhá adventní projížďka líbila. A jo, zase zítra. Zítra bude Traincraft tramvajová síť ve městě Čtyřkov. A bude to docela speciálnější díl, tak se na to těšte. Tak se zatím mějte krásně, skvělejte básně a nějaké další videa. Tak čau čau!